Prodávat školní batohy a tašky nebyl nikdy ten hlavní důvod, proč jsme začali podnikat. Od začátku jsme si přáli přinášet dětem a rodičům něco navíc. Věříme totiž, že možnost vybrat si ten nejlepší batoh pro svá záda by měli mít všichni. V Direktu si zvládne naše online pojištění podnikání sjednat úplně každý. Tak jednoduché a přátelské to je. Když děláte, co vás baví, je dobré si to pojistit. Klikněte na direkt.cz.